Dobrý den. Vítejte v klidné obci Řepčice, v lokalitě umístěné mezi loukami a lesy, v sousedství obce Kamenice a Velké Popovice. Rád bych vám zde představil rekreační chatu k prodeji. Chata se nachází na prostorném pozemku 495 m2, který leží na okraji pásu lesa. O celý objekt majitelé pečují s láskou již dlouhá léta. Na krásné zahradě vás potěší pergola pro příjemné posezení. Chata jako taková byla postupně upravována a přistavována do dnešní podoby. Přízemní podlaží tvoří prosklená veranda, 2 pokoje a kuchyně. Toaleta a prostor pro koupelnu se nachází v přístavku za chatou, lze tedy propojit s interiérem. Po venkovním schodišti se dostaneme do podkroví, kde vznikl samostatný pokoj pro mladší generaci. Velkou výhodou této chaty je, že byla nedávno připojena na vodovod a kanalizaci. Příjezdová cesta je krátká a dobře sjízdná. Po adaptaci tak můžete objekt využít i k celoročnímu bydlení. Tak se budu těšit na prohlídce.